Zdarec lidi, zdarec mrakérky a mrakeři, Mike Godwin je tady s trošku pozdviženou náladou, prokrvenýma ouškama, ale to je tím, že jsem si zkoušel novou čepicu s rikovským tématem, ale k dnešnímu videu mám parádní rikovský tričko. Tvůj názor pro mě opravdu nic neznamená, sorry. Česká televize, ČT24. Vyběhlo s fantastickým článkem. Elektronické cigarety mohou způsobovat poruchy erekce, naznačuje americká studie. Boží, to ti dokáže vehnat krev do různých míst, ale ne zrovna do erektivních tělísek, protože z tohohle se ti fakt nepostaví. Hele, na rovinu. Já bych se o to úplně nezajímal, je to víceméně jednoduchá dotazníková studie, takže výsledek zero. Ale Česká televize z toho neváhá udělat úplně strašnou bombu a postrašit spoustu lidí. Jo? To znamená správný český novinářský styl. Nevím o tom nic, ale napíšu o tom takovou pecku, že si všichni sednou na zadek a minimálně 14 dní o tom budou mluvit. Fajn, první věc. Co dělá nikotín s cévama? Protože v penisu má každý muž erektivní tělíska a spoustu cév. A nikotin způsobuje, že se vaše cévy stáhnou. A to až na 20 minut po tom, co dokouříte cigaretu nebo si pořádně zavapujete. Takže se může stát, že nikotin bude neblaze působit na roztahování cév zrovna v tom vašem přístroji. Rozumíme si. To by mohl být problém, samozřejmě mohl. Nadměrné užívání nikotinu, ostatně jako nadměrné užívání čehokoliv, ať je to buchta, ať je to mlíko, kokain, alkohol, nikotin, kde jaká věc, která vás napadne, na kterou pomyslíte v nadměrném užívání, vždycky bude kontraproduktivní. Obráceně, v tom správném užívání spousta z těchto věcí může být produktivní. Nikotin je skvělý akcelerátor metabolismu. Ale přiotrávit se nikotinem je blbost. Jo? Čím víc, tím líp. Ne, jasně, že ne. Nesmysl. Co tě nezabije, to tě posílí. Taky nesmysl. Takže ano, může se stát, že velké množství nikotinu vám způsobí to, že budete večer za 5:30. To se stát může. Takže co udělám? Jako první věc před milováním, před aktem samotným, nebudu pálit a hulit ty bomby a rakety nikotinu, protože se pak nechci vymlouvat, že jsem unavený z práce. V pořádku, jasně. Dobrý. Jde o tuhletu studii. Teď jsme si vysvětlili, co se děje s krevním řečištěm při užití nikotinu. Jde o tuhletu studii. Té studie se účastnilo 13 700 lidí plus minus, ale přičeno mužů. Byla to forma dotazníkové studie. Byli zabraní mladí, zdraví, mladí, nemocní, staří, zdraví, staří, nemocní a střed samozřejmě taky. Od 24 do 60 zdraví i nemocní. Celkově Česká televize uvádí poměrně příjemně rozepsanou celou tu studii. Nějak se úplně vyhýbají tomu tématu, že je to vlastně orientační studie, protože to bylo celý vyplněný formou dotazníku. A erektivní dysfunkce může pro někoho znamenat jeden večer, hej, baby, fakt to bylo v práci moc a myslím víc na práci než na tebe. Až po to, že si 2 měsíce budeme pouštět HBO nebo Netflix a budeme se bavit o tom, jaký je venku počasí. Jo? Erektivní dysfunkce, pokud není lékařsky specifikovaná a lékařsky léčená, je vlastně jenom subjektivní dojem. Hele, zlato, dneska mě budeš muset prostě poctivěc nabrnknout. Jo? Nějak mi to dneska nejde. A nebo taky, pojďme s těma brýlama dolů, ať nemám modrý svět, protože tohle modrý úplně není. Toto je prostě strašení lidí, jo? Nebo taky to může být to, že fakt prostě, hele, zlato, už po několikátý to nejde, budeme muset doktorovi, protože cítím, že to je asi problém. To je to, co Česká televize nezmiňuje, jo? Oproti tomu nezapomenou zmínit, že, jak studie probíhala, tak Konec toho článku. Důležité je, že výzkum brala v úvahu spoustu různých rizikových faktorů, čím se věci snažili vyloučit nejrůznější náhodná spojení. To je pravda. Zdraví, nemocní, různý věkový kategorie a tak dále.
Paráda. Nakonec tak to má být, že jo, nemáme vzít jenom jednu část jednoho toho nejhoršího vzorku a říct, hele, takovej problém to způsobuje, je to masakr, je to hrozně zlý. Ano, opravdu to musí zabírat všechno. Což je v cajku. Asi polovina účastníků kouřila v minulosti. Pětina používala cigarety v době odběru dat a 14% užívalo jiné tabákové výrobky. Takže je to takový jako domíchaný, ale těm cigaretám a těm ostatním tabákovým výrobkům se nevěnuje taková pozornost. Ve srovnání s těmi, kteří e-cigarety nikdy nepoužívali, pořád se to, jo? Oni to pořád prostě mají potřebu tlačit a směřovat k těm e-cigaretám. Přitom ta studie samotná je trošičku o něčem jiným, jo? Ptala se, v té studii se ti věci ptali přímo na to, jaký ty produkty používají, jestli mají takový makový problémy. Neřešili, jestli ty problémy jsou dlouhodobý a neřešili, jak moc a jestli to náhodou ten uživatel nepřehání právě s užíváním nikotinových produktů obecně. Hlavička. Jasný důkaz to není, výzkum bude pokračovat. Ano, jasný důkaz to není z jednoho prostého důvodu. Není to pozorování pod lékařským dohledem, třeba 14 dní výzkumu někde v laboratorních podmínkách. Je to prostě forma dotazníku a řešení toho, jaký je statistický průměr. Autoři zdůrazňují, že tento výzkum naznačuje silnou souvislost mezi kouřením e-cigaret Česká televize a poruchami erekce. Nejde ale ještě zatím o důkaz, že jde o souvislou příčinu. Tedy, že k dysfunkcím vedou právě e-cigarety. Jejich práce totiž měla několik omezení. Účastníci výzkumu sami hlásili své problémy, takže tím mohou být výsledky zkreslené. Dotazníková cesta. Chybí tedy jasné důkazy, to uvádějí věci sami, to bohužel pro ČTčko je ČTčko povinné zmínit, které by jejich tvrzení podpořili. Chybí tedy jasné důkazy, které by jejich tvrzení podpořili. Tím by mohly být například lékařské záznamy o tom, že používají léky na poruchy erekce. Ale je z toho bomba jako hrom na ČTčku. Jo? Ale pozor, právě tím by měl výzkum v dalších letech pokračovat. Aktuální studie je potvrzením, že souvislost je tak výrazná, že má smysl se jevu dále věnovat. To už je věta České televize. Takže chybí jasné důkazy, které by tvrzení potvrdili, které by potvrdili souvislost mezi elektronickými cigaretami a erektivní dysfunkcí. Ale Česká televize si dopíše, že aktuální studie je potvrzení, že souvislost je tak významná. To jsou dvě věci, které se mi proti sobě perou. Jo? To jako dost bije proti sobě. Když lidi čtete takovýhle články, vždycky je čtěte do konce a vždycky se na ně dívejte velmi kriticky. Jedna věc zůstane pravdou. Elektronická cigareta je o víc jak 95% méně škodlivá. Takže pokud budeme řešit problém erektivní dysfunkce, pak můžeme řešit problém kouřím klasické cigarety, kouřím elektronické cigarety. Kde si myslíte, že bude to riziko erektivní dysfunkce výrazně nižší, jestliže elektronická cigareta je výrazně méně škodlivá? Ale držte se faktu, že elektronická cigareta není neškodná. Držte se faktu, že elektronická cigareta není zdravá. Držte se fakt a jenom toho faktu, že elektronická cigareta je o víc jak 95% méně škodlivá než klasická pyrocigareta. A proto se prosím držte ještě jedné věci. Nezačínejte zbytečně vapovat. Nezačínejte zbytečně s elektronickou cigaretou, pokud nejste závislí kuřáci na klasických pyrocigaretách, nebo doutnicích, nebo dýmkách, nebo prostě na klasických běžných tabákových výrobcích. Nemá to smysl. Elektronická cigareta je výborný nástroj, jak se zbavit klasických pyrocigaret. Ale velmi špatný nástroj na to, jak začít s nějakou závislostí. Nikdo nemá touhu začít chlastat. Nikdo nemá touhu stát se profesionálním uživatelem kokainu. Zatím jsem začátečník, dávám jenom 2 gramy, ale brzo budu jak Charlie Sheen, pojedu ty bomby jak profík. Ale spousta lidí si myslí, že bude zajímavých kvůli trikům, udělám kroužek, udělám meduzu, nebo kvůli tomu, že zapadnou do nějaké party. Hele, můj osobní názor, já jsem před XY rokama přestal pít.
Alkohol mi absolutně nechybí. První jsem měl obrovskou obavu, jak zapadnu do společnosti přátel, kteří většinou pijí alespoň pivo. Za A, už mám spoustu přátel, kteří nepijí vůbec, takže to není pro mě problém, jo. Ale to přišlo až po nějaké době, že jo, nestane se vám, nejste na sraze anonymních alkoholiků, ahoj, já jsem Míša, dneska je mi 44 let a už 20 let nepiju, nebo 20 víc vlastně, jo. Jsem 20 let abstinent, to je úplně jedno. Takhle se nepotkáváte, že jo. Ale měl jsem z toho fakt za začátku obavu. Říkal jsem si, že já nezapadnu tamto a tamto, to bude, ježiš, každý se mi bude smát. A prostě jsem si jeden den řekl, přestanu pít. Nemám na to čas. Navíc, když jsem začínal podnikat, neměl jsem na to ani peníze. Já absolutně není potřeba se obávat, že někam nezapadnu. Naučil jsem se tu pózu, že buď mě lidi vezmou takovýho, jaký jsem, anebo si můžou, víte co. A komu se to nelíbí, tomu se to prostě nelíbí. Je mě to fuk, je mě to úplně jedno. Berte to úplně stejně. Vždycky si najdeš ty kámoše, kteří k tobě zapadnou. Cigareta, necigareta, pivo, nepivo. Je to absolutně fuk. Buď to tě lidi berou takový, jaký seš, a nepotřebuješ tomu nějaký supplement, a nebo se s nima prostě nebav. Easy. Co se týká samotného článku na České televizi, ono by to bylo celkem objektivní. Nebýt těch rádoby ukřičených titulků novinářských, je prostě potřeba udělat fantazii, je potřeba udělat bombu, je potřeba udělat proklik, anebo je alespoň u uživatele, který to nečetl, potřeba vyvolat tu touhu to okomentovat, dát tomu dislike nebo to nazdílet a vyjádřit se na stranu IQ novinářů. Ano, hele, něco byli povinni vypsat a nekřivit fakta, něco si prostě museli dodat, ale titulek, jasný důkaz to není, výzkum bude pokračovat samozřejmě. Toto celý totiž není výzkum. Toto celý je jenom průzkum. Formulářový dotazníkový průzkum a teprve na základě takovéhohle průzkumu se rozhodne, hele, má to smysl vůbec dělat nějaký takovýhle výzkum? Ano, má. Pojďme to udělat pod lékařským dohledem. Normální, klasická, běžná studie s grantem a tak dále a tak dále. Jo. Každopádně, kdyby si ČTčko odpustilo. Aktuální studie je potvrzením, že souvislost je tak významná, když tři věty nad tím je, chybí jasné důkazy, že by toto tvrzení potvrdili. Tři řádky rozdíl mezi těma dvouma větama. Chybí jasné důkazy, není souvislost, není to prokázaný. Bum! A hned pod tím prostě. Souvislost je tak významná. Toto by si ČTčko mohlo odpustit. To jsou věty, které člověka alespoň s průměrným IQ a se schopností číst bez toho, že by si musel předčítat nahlas, strašně trefí do oka. A to obrovsky snižuje kredit a hodnotu novinářů mezi normálníma lidma. Jo? Já osobně, můj osobní názor k tomuhle, způsobí elektronická cigareta erektivní dysfunkci? Tak. No, vezmeme to jinak. Kdybych nevapoval, tak má moje žena asi non-stop vykloubený kyčle. Takže tak. Tím se s váma loučím. Poprosím vás o jednu věc. Když čtete články, nečtěte jenom nadpis. Vždycky to vyvolá ten boom, ten rachot, ten nadpis. Přečtěte si celý článek. Přemýšlejte nad tím článkem kriticky a udělejte si na to svůj obrázek. Protože tohle je základ novinařiny, vyvolat tu pobouřenou reakci. Tohle je základ toho, proč vůbec novinařina ještě existuje. Dodat tam ten svůj masakr. Každý novinářský článek musí být clickbait. Pamatujte si to. Vždycky v něm bude část pravdy a vždycky máme možnost si dodat něco, co sami chceme jako novináři, protože na konci se vždycky uvede, že je potřeba další výzkum, data nejsou přesná, není to jisté, ale ten konec nikdy nikdo nečte. Všichni se vyděsí z té první třetiny, prvních dvou třetin, nepřečtou si tu poslední důležitou třetinu, kdy se to vlastně celý popře. A nebo naopak tady ještě kousíček na bubří, protože sami autoři řekli, že nevidí úplně extrémní souvislost, a proto se uvidí, jestli budou pokračovat ve výzkumu, ale ČTčko si dodá. Je tam jasná souvislost, ve výzkumu se musí pokračovat a budeme řešit, ještě pozor,
budoucí výzkum souvislosti mezi užíváním elektronických cigaret a suchostí vagíny žen. A sexuálními dysfunkcemi u žen. Hlavně tam musí být zdůrazněná ta elektronická cigareta prostě. Ne užívání jakýkoliv nikotinových produktů, protože to, co může dělat neplechu, je nikotin a hlavně to, co může dělat neplechu, je nadmíra nikotinu. Kritický přemýšlení. Tím se s váma loučím. Rick Sanchez by na to měl jasnou odpověď, ale chci, aby to video bylo aspoň trošičku vážně brané, takže si ji nechám. Vy se mějte hezky. Pokud máte jakýkoliv dotazy, připomínky, postřehy, připomenutí a tak dále, šupským do komentářů. A protože dnešní video posunulo high-endový video, zítra bude Vapor Giant MTL-ko. Máte se na co těšit, vypadá to hodně dobře. Lidi, loučím se s váma. Narozeninový Míša, 44 let, brácho. Ha, v součtu je mi 8, takže je to furt dobrý. Odebírat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovsky moc rád. A tím se s váma loučím. Přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Kritickému myšlení zdar. Nekuřte klasické cigarety. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Přemýšlejte. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.